posouváče jako asi 6,5 minuty a viděl jsem opravdu hezky. Bylo to úžasný. Tak běžela jsem první a tam byl můj muž a díky němu jsem to dala. Já jezdím pravidelně a žena udělala radost, ale to běžela se mnou konečně. Určitě jsme se zabili osoba. Bylo to super. Takže děkujem. Bylo to super, krásná krajina. Moc hezky tam bylo, krásná trať, super občerstvení, prostě skvělá atmosféra, perfektní zážitek prostě. Běh byl super, super příroda, super počasí, úplně vyšlo akorát na běhání a bylo to úplně super, můžu všem doporučit. Takže trasa krásná, listy bylo žlutý, zelený, oranžový, podzimní, nádhera. To je prostě nejlepší, že jo? Prostě.